tuhle tu chvíli se ocitám na endurové škole. Takový šimrání v břiše a nevím, co od toho mám čekat. Pohled 2 metry před sebe, zasednul motorku, podívat se, kam chci jet. Spojka a hlavně dýchat. Viděl jsem správně a dobře, že už si jela i ve stupačkách. Což si asi viděla někde na YouTube, protože na to nejsi absolutně zvyklá. Kluci z kapely říkali. Jo, takhle. Přátelé, v tuhle tu chvíli už nejsem ve studiu, už nemám vedle sebe hosta, ale v tuhle tu chvíli se ocitám na endurové škole na Kavčáku, kde já jsem na základě našeho podcastu s Martinem Kuklíkem dostala pozvání na jejich endurovou školu vyzkoušet si, jaká je jízda v terénu a vyzkoušet si vůbec jako stroje KTM a bahno a spoustu emocí a zážitků. Musím říct, že mám poměrně dost takový šimrání v břiše a nevím, co od toho mám čekat. Nicméně Martin mě uklidnil, že to bude v pohodě a že mě případně bude hodně moc radit a nebo hodně moc mě bude týrat. Ne, dělám si srandu. Věřím, že to bude v pohodě, nicméně jsem z toho docela nervózní, protože tohle není moje parketa je silnice, okruhy, provoz a bezpečný ovládání motocyklu tam, takže tohle je moje prvotina, nějaký základ mám, ale myslím si, že tohle to bude něco úplně jiného. Představím vám svoji motorku. KTM-ku z půjčovny Vlašim, kdy s Martinem jsme dohodli, že tohle to bude nejvhodnější stroj na moje první začátky a já věřím, že to bude kočka hodná a že mi spoustu věcí odpustí. Tak jdem na to. Těším se. Já tě tady vítám, Eliško, ahoj. Vítám tě v endurový škole. Děkuju moc. Tak, co nás dneska čeká, nebo nemine? Nejdřív si řekneme nějakou trať, kudy pojedeš. Nechám tě rozjezdit se, rozehýbat se, aby jsme se koukli, co děláš dobře, co děláš špatně. A začneme pracovat, no. Ale ty moje pocity jsou teďka jak... jak se tomu říká? Hříbátko, když se narodí, jak neví, kde má ruce a kde má nohy. No jasně, no. To je o tom, že mi musíš důvěřovat, ale... OK, ale stojíme tady na trati, kterou budeme jezdit. Pojedeš pravou zatáčku, levou, zase pravou a když budeš sjíždět tady, tak se napojí, že pojedeš rovně podél lesa a vrátíš se zase ke mně, ať tě máme na očích. Dobře. Jo, takže si dej jedno kolečko, ať jako se koukneme. Jako seznamovací, jo? Tak, a rozhejbávací, ať se koukneme, co děláš správně a špatně. OK. Tak, první kolo máš za sebou, jaký jsou pocity? Jakože nevím, kudy jedu a co mě čeká. Okay. Jak to člověk neví, nemá zmapovaný a neví, co ho čeká. Neví, kdy si má stoupnout, kdy si má sednout a jak má vlastně fungovat s tím svým vlastním tělem, protože na to není vůbec naučený. Tak to vemem od začátku. Okay. Viděl jsem správně a dobře, že už si jela i ve stupačkách. Což jsi asi viděla někde na YouTube, protože na to nejsi absolutně zvyklá. Kluci z kapely říkali. Jo, takhle. Nebo ale... respektive jako na silnici si stoupneš, že jo, do stupaček. Když větráš.
Jednak, když je tráž a já mám svoje CRF od Vypadereli, takže sem tam si stoupnu, kdybych chtěla někam na polňačku. To je moje největší jako křest s endurem. Jasně. A tohle je daleko větší křest. My jezdíme ve stupačkách většinu tratě. Je to z toho důvodu, že trať bývá rozbitá a vlastně stehenní sval je největší na těle. Takže ty díry, které pobíráme ve stupačkách, tak jdou do noh a do břicha a tím zvládneme toho mnohem víc. Druhá věc je taková, že máš i lepší manipulaci s tou motorkou a projížděj se v sedě, se projížděj hlavně zatáčky. OK. Jo, já tě postavím do stupaček, podržím tě, chytni si řídítka, ať si řekneme, jak se vlastně správně stojí. Co se týče postavení nohy na stupačce, ty jsi zvyklá být na špičkách. A cítíš tam ten podpatek? Jako když si posunu nohu, myslíš? Ano. Jo, tak když teďka jsem na podpatku, si myslím. Tak, a můžeš trošku do zádějš a jakoby se zaseknout o ten podpatek. Tuhle nohu posun do zádějš. Do zádějš? Tak. Takže jsi vlastně na středu nohy? Ještě trošičku dopředějš. Tak, teďkon to máš zaseklý o podpatek. Jo, i druhou, super. Super. Tohle je první důležitý bod pro tebe, protože ta pata zůstává neustále na té stopačce. Mm-hmm. A my děláme vlastně, když chceš řadit, tak děláš jakoby žabáka takovej pohyb, že jakoby seš patou pořád na stupačce a jenom si ťukneš do té řadičky anebo ji podloubneš. Jakoby. No a já si tě zeptám ještě, kde mám váhu? Teďka stojím a mám ji trošku na patách, na těch nohou. To ti řeknu, až dojdeme nahoru. Aha, kláze. Sakra. Že nohy máme zaseklý o tu stupačku, o ten podpatek. Mm-hmm. Nohy jsou natažený. Spousta lidí dělá chybu to, že slyšeli někde drž motorku nohama a oni udělají to, že pokrčejí nohy jakoby do dřepu. Tohle to je jedna z velkých chyb, protože v kolenou se motorka nedrží. Takže zase zpátky natáhneme ty nohy, ona se drží v lejtkách, v botech. Jo, je to z toho důvodu, že ty, když budeš držet motorku kolenama, tak seš v neustálém dřepu a vlastně tě to akorát unavuje a nedržíš pořádně tu motorku. Nohy máme správně. Tady tohle to je přitisklý k motorce. Druhá věc, důležitá pro tebe, je břicho. Ano. Kdybych ti chtěl dát ránu do břicha, tak co uděláš? Zatnu ho. Zatneš ho, takže ho budeš mít zatnutý, když pojedeš. Mm-hmm. Ale musíš taky občas prodejchat, aby tě to nezačalo pálit. Ne jako zatnout dech, ale zatnu jenom břišní svaly vlastně střed těla. Ty svaly, ano. Aha. Takže pro nás důležitý nohy a břicho. Je to z toho důvodu, že ty, když tohle to nebudeš držet těma dvěma partiema, tak to budeš celý držet rukama a uděláš si z řídítek hrazdu a kolikrát se přitáhneš na hrazdě. Jo, takže máme nohy, máme břicho a trošku se přivohneme nad řídítka, takhle zvedneme ruce. Druhá další věc jsou ruce. Na silnici, jak máte ruce na silnici, když jedeš? Pokrčíme z jednu na druhou. Máte ji vlastně jakoby u těla, že jo? Záleží na čem jedeš a jestli si to uvědomuješ. Bo většinou jsem to viděl, jakoby, jo, že to měli. To u nás jsou jakoby otevřený ty ruce, protože když je máme u těla, tak zatínáme jenom biceps a jenom klikujeme. Mm-hmm. Když zvednu ty ruce, používám prsní, ramení, lopatkový svalstvo, takže toho zvládnu mnohem víc a je to i jakoby lepší páka na zatáčení. Mm-hmm. Že máme nohy, břicho, ruce. Už nám chybí jenom pohled. Pohled. Dobrý. Čtvrtý bod, já tě pustím, pojď dolů. Co se týče pohledu, tak my koukáme třeba 2-3 metry před motorku. Je to z toho důvodu, aby jsme viděli vlastně, co nás čeká. Není to jak na silniční motorce, že koukám na nějaký bod. Že otočíš bod, hlavu a tak, otočí se i ty na té motorce. Tak tohle vůbec, jako na to zapomeň. A zkus se snažit jakoby vnímat, co vlastně, jaký terén tě čeká. Mm-hmm. Jestli tam je kamen, jestli je tam kolej, jestli je tam, nevím, díra, cokoliv. Je tam všechno teďka. Je tam všechno a bude toho víc. Takže my musíme sledovat, jakoby, kam jedeme, co nás čeká. Mm-hmm. Takže 2-3 metry před motorku. Když potom máš třeba dlouhou rovinu a vidíš, že tam opravdu nic není, tak se můžeš podívat do dály. Jako, jo. Ale spíš ten pohled směřuje před motorku. Mm-hmm. Takže jsme si řekli ti čtyři body důležitý pro nás. Pátý bod je dech. Hodně lidí zapomíná dýchat, protože tělo reaguje jakoby stresem, že se zatne a přestanu dýchat, zavřu pusu. To je pro nás jakoby kritický moment, protože 10 vteřin bez kyslíku. A při každém vlastně sportu. Při chvíli, kdy člověk zadrží dech, tak nemá okysličení svaly a nemůže fungovat. Vydržíš chviličku. Takže se budeme soustředit na nohy, okay. Na břicho, na pohled, na dech a na ruce.
Tak jedeme dvě kolečka. Moc? To ještě je teprve začátek. Dobře. Tak si dáme dvě kolečka, ať se na to koukneme, ano? Mhm. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Je toho hodně, ale věřím, že tím tréninkem se to sníží a bude moct člověk se soustředit na spoustu jiných dalších věcí, ale je toho boží. Je to náročný sport a tenhle ten sport je v ohledání nějaký komfortní zóny pořád, takže proto my se musíme trošku hejbat. Udělali si správnou věc, to tě musím pochválit. Do zatáček pouštíš tam ty nohy, jak se říká, že sundáváme nohy. Aha. Akorát si dávej pozor na to, aby byly podél motorky. Když ti vemu nohu, tak si ji měla třeba takhle a tam je riziko toho, že si můžeme vykloubit kyčel, protože ti to něco chytne za tu nohu. Jasně. A vytrhne ti to. Ta noha je podél té motorky. Můžeš pořád cítit jakoby to, že máš ten plast na té noze. Jo. Jo, druhá věc, nebo druhá stránka, proč se to dělá, tak ty vlastně, jak povolíš to těžiště, tak ti líp ta motorka se nahybá do té zatáčky. No a teď mám teda otázku na ty zatáčky, protože ano. Já jsem, jak viděla, tak jsem i zkoušela, že mlámeš motorku pod sebe, ale to mi nějak moc tady jako nešlo, protože jsou tam ty... Koleje. Ano. Nebo jsou to kolejnice? Ne, koleje. Jsou to koleje. Koleje nebo drážky. Nebo... Máme vlastně dva druhy zatáček. Buď je s drážkou, s kolejí, anebo bez. Aha. Když nemáme kolej, tak vlastně musíme jezdit takzvaný kontra. Jako se na to ptáš, to znamená, že motorku máš pod sebou a tělo je narovnanější. Je to z toho důvodu, že vlastně ty, kdyby si byla v jedné ose s motorkou a naklonila se tam, kde se nemůžeš opřít, tak ti uklouzne přední kolo a půjdeš na hubu, na držku. Takže tohle první věc je kontra. To jsou zatáčky bez koleje, bez kolejnic, bez drážky. Druhá věc, když máme koleje, tak vlastně jsme podobně jako na lyžích, když se jezdí v jedné ose s motorkou. Položím motorku do nějakého úhlu, to tělo musí být ve stejném úhlu, aby jsme vlastně nevyjížděli z té koleje jakoby pryč, aby nám to přední kolo necestovalo někam, kam my nechceme. Mm-hmm. Jo, takže ty vždycky, když jedeš, tak musíš rozlišit, co to je za zatáčku. Takže to je další věc, kterou ti přidám do té hlavičky, že když pojedeš, tak nejenom nohy, ruce, tohle, dech, tohle, ale i mám tam kolej nebo tam nemám kolej. Chci se opřít, mám se o co opřít? Dobře. Nemám se opřít, takže pojedu kontra. Mám se opřít, pojedu v jedný ose. A neříkají ti klienti, že v tom mají hokej trošku? Hokej jo, veliký no. Jo, jo, já možná mám teďka trošku takový podobný pocit. Oni jako neříkají hokej, říkají něco z prostějšího, ale... Já jsem se právě snažila být taková distingovanější. Jo, zkusím. Je to o tom nad tím přemýšlet. Jo, není to o tom, že ty budeš jezdit a pojedeš na svý hraně, jako na svých limitech, protože potom to tělo nebo ten mozek přestává pracovat a pak se něco stane. Jo. Zpomal,
protože my nechceme, abyste jezdili rychle, ale technicky správně, zpomal, zopakuj si všechny ty věci před tou zatáčkou a zkus to projet tak, jak jsme si řekli. Dobře. Teď pojedeš 3 kola. 3? Budeme to takhle navyšovat vždycky? No, uvidíme. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Tak, zasednout, koukat a dýchat. Ruce nahoru. Bože, i kluci z kapely říkali. Yes. A pak ještě něco říkal. Pohled i okolejnice. A pak říkal i tu... Furt nahoru, dolů, ježiši. Yes. Tak, dejchat a pohled 2 metry před sebe. Do stupače. Jasně. Pocity jsou stále a já myslím, že kdybychom to cvičili předtím a nebo šli na ostro, nebo nevím, pocity budou pořád stejný, protože je to wow. A je to makačka. Je to strašně moc věcí najednou. Bolí tě něco? Ne, zatím ne. Zatím ne. Ale uvědomuju si v zatáčkách, že na výjezdu, když cítím, že mi ujíždí zadní kolo, tak mi trošku stuhnou ruce, protože to podvědomně si chytím ty řídítka. Křečovitější. Jo, a musím si to uvědomit a říct si, že musím dejchat a uvolnit je. Občas jsem si všimnul v zatáčkách, že zapomínáš jako mít to břicho připravený, trošku jako přizatažený, jo. No, ale protože... jinak to nevypadá to špatně. Teďkon tohle, to vlastně, jak teď trénujeme, tak by si měla jezdit třeba 3x týdně. Super, tak kdy máme další termín? Protože si myslím, že se mě asi nezbavíte. Tenhle sport je nádherný, ale právě je potřeba jakoby pořád opakovat dokola, aby nebyl nebezpečný. Že během vteřiny se ti může něco Když stát. Přijde rychlost, je to pro to jezdce daleko jednodušší, anebo naopak jako rizikovější? Jako když přijede začátečník a začne jezdit hned rychle, jak je to riziko. Protože on vlastně na to nemá mentálně. Jo. A je to, hodně to mají silničáři, kteří se nebojí jezdit rychle. A prostě přijedou na trať a chtějí jet rychle, protože jsou zvyklí na jinou rychlost. Pak se stávají jako úrazy. No. Aha. To jsem se tě chtěla zeptat. My jsme probírali tu nohu, ano. Ale věřím a viděla jsem i u vás, když závodíte, že máte tu nohu až úplně skoro u krku, když to řeknu. Vy strčíte tu nohu až sem? Dává se, no je to z toho důvodu, že když máš tu kolej a je hluboká, tak čím víc nahneš motorku, tím vejš musíš dát nohu, jinak by vlastně tě to chytlo za tu nohu. Jakoby ta zem by tě odkopla a ono by tě to posunulo na té sedačce dozadu. Takže čím větší náklon dělám, tím vejš musím dávat tu nohu. Hele, měl jsi tady někdy člověka, který si to jednou zkusil a během hoďky řekl, že to není sport pro něj a odešel?
Ne, to ne, to jsem nikdy neměl. Ale měl jsem a přál bys si to u některých lidí? Hele, jako přál. Já jsem takový, jakoby, že nechci, aby se něco někomu stalo. Ano. A spousta lidí, nebo spousta, teďkon už ne, ale když jsme začínali, tak hodně lidí měli ty ega tak vysoce postavený, že opravdu se pak staly nějaký úrazy, nechtěli poslouchat a to tě takovej klienti nebaví. Takže mm-hmm. ne, že bych jim přál, aby nejezdili, ale aby si stoupili nohama na zem zase zpátky. Prosím tě, jak probíhá ten trénink, když bych si řekla, že chci 3x týdně trénovat? Tak bychom museli udělat plán, že jo? Protože každý trénink je jiný. Máš vlastně vytrvalostní tréninky, pak máš rychlostní tréninky, mm-hmm. ale na začátku jde jenom o techniku. Mm-hmm. Takže bych ti namotal tady trať, potom na velkých motokrosový trati trať, pak by si jezdil jenom mezi kuželkama a drillovalo by se to pořád do kolečka, mm-hmm. aby si začala zvládat práci se spojkou, s plynem, s přední brzdou. Ono je to hodně i o koordinaci pohybu, tenhle ten sport. No a teďka na začátku jsi mi právě říkal, že tu přední brzdu víceméně nemám ani jako používat. Zatím není potřeba, protože nemáš k tomu tu rychlost danou. Takže přední brzda se dávkuje, až když máš vyšší rychlost. Když už jedeš rychlejš, anebo když máš dvoutakta, protože na čtyřtaktu tam víš sama, když ubereš, mm-hmm. tak to brzdí. Vlastně dvoutaktní motorka ti nezabrzdí, takže tam se používá přední brzda, aby si zastavila do zatáčky, mm-hmm. ale na tom čtvrtaktu, když takhle začínáme, tak ten předek se moc ani nepoužívá. A brzdí dost, bych řekla. Jo, je to jedovatá. je taková ostřejší, ale teda musím říct i s tou zadní brzdou, že je hodně cítit, mm-hmm. že když se na ní šlápnu, tak cítím ten zadek, jak mi buď to tancuje, nebo zabrzdí. My potřebujeme mít ostrý brzdy. Hodně, hodně. Super. No tak jo, pojď si odpočinou, za chvíli jdeme zpátky do. Počkej. Do sedla. Tak jo. Přátelé, slízám z motorky s obrovskou radostí a zároveň úsměvem na tváři, září mi oči. Tohle to není všechno, protože mě teďka čeká další jako pár hodin tréninku, abyste si nemysleli, že tohle, že jsem objela jenom pár koleček a tím to končí. Naopak, jdeme trénovat a vy ostatní, kdo byste si chtěli zkusit endurovou školu, tady na Kavčáku a zároveň pod vedením Kuklíku, respektive třeba Martina Kuklíka, ozvěte se jim, protože to opravdu stojí asi za to. Jestli nemáte někdy zkušenost, můžete si půjčit motorku, Martin se vám bude věnovat a budete mít třeba takovýhle výraz na tváři. Tak držte palce, díky, že nás sledujete a rozhodně zkuste někdy enduro, pakliže jste ho neskusili. Mějte se, čau. Jedu jezdit. Teďka momentálně si přebírám telefon a potřebuju ho vsunout mezi kozy. Takže teď možná zacítíte lehký vánek mého spoceného já, protože momentálně teďka se nachází oblečení přímo na enduro. Mám tady spoustu kabeláže, které se snažím taky zasunout. Víte, co zasunout? Ano, přesně tak.